Bod různé. Takže teď jsem tím fragmenty neviděl zastupitelkama. Já mám bodu různé ke kolegům a kolegům tuto informaci, aby se zase nestalo, že třeba někde to zapadne nějaký mail a podobně, tak prosím je tak, aby tenhle ten příspěvek nějak stručně byl uveden v zápisu. A to je to, že na příštím jednání zastupitelstva předložím návrh na změnu jednacího řádu zastupitelstva. V této souvislosti bych si dovolila požádat pana tajemníka, aby mi poslal nějaké bodu, nebo v čem máte, aby se s tím dalo pracovat ten návrh, a požádám i vás jako kolegy, jestli byste se k tomu mohli vyjádřit. Takže tímto zároveň žádám i o to, aby potom na příštím zasedání zastupitelstva tento bod byl zařazen. Takhle předem avizuji. Děkuji, to je všechno. Teď tam vyhlásil se pan kolega, jestli já myslím, že to je celkem. Vy mi budete svědčit, já to nevím. Já bych se zastupitel informoval o tom, že 24. listopadu proběhla schůzka mezi mnou, zástupcem Mosu, zástupcem ANO, zástupcem Vyběhradu. To byla věc, co omluvila z velmi pár stávajících důvodů, jak jsem pochopil. Každopádně na této schůzce jsme řešili nový statut Lipčických novin. Jsem rád, že jsme se na tomto zasedání víceméně shodli na celé řadě připomínek, které já jsem do nich zapracoval, do tohoto nového statutu. Dnes ho tady mám pro každého z vás vytištěný, jak říkám, je to kompromisní návrh, který dohledňuje všechny připomínky, na které jsme se tam všichni shodli, takže věřím, že bude možné ho schválit. Zároveň tenhle ten materiál pro to předložím samozřejmě radě a předložím ho, aby tak, aby se o něm zastupitelstvo města mohlo příští zasedání hlasovat, a jak jsme se tady dovolili ohledně do Českých novin, ohledně toho, jak by měly fungovat, tak právě tenhle ten statut do Českých novin by to měl nějakým následním způsobem dozrčit a zkvalitnit, jak obsahově, tak řekněme formálně. Čili mám tady pro vás samozřejmě poprosit, až jakmile smíšíme velice rád všechny materiály, nebo bych je volil eventuálně poslat do kolečka. A co je důležité, zopakuju, já to jsem velice rád, byl kompromisní návrh a věřím, že je to první návrh historicky, na který jsme se dokázali shodnout z iniciativy, řekněme, opoziční partie, ale nejenom tu, na něčem strategické a na něčem, co bude dlouhodobě dopředu. A za to děkuji všem, kteří se toho jednání účastnili. Děkuji, teď se vás nechal. Já budu mít asi tři body, budu se snažit být stručný. Tak mám ve zvyku vždycky rád něco pochválit, to se mi to líbí. Tak to je ten první bod. Já bych chtěl pochválit článek pana Urbánka v posledních Lipčických novinách, který se týkal pravidel zdravení a chování spoluobčanů. Je to velice zajímavý a inspirativní a myslím si, že spousta občanů Lipčic se tím poučí. Tak to je první věc. Druhá věc, na minulém, na 17. června 2013 byl přednesen můj návrh a ještě některých spoluobčanů na jednání zastupitelstva města o zřízení únikové komunikace, nouzové únikové komunikace z oblasti ulice Ašera. Před tím rokem a půl, což je více než 1/3 volebního období, bylo přislíbeno, že tak bude účinné. Na posledním zasedání zastupitelstva v září letošního roku, když jsem opakoval tento dotaz, tak jsem nedostal uspokojivou odpověď. Tak teďto, protože máme, říká paní inženýrka, unikátní příležitost, když je nové zastupitelstvo a hlavně nová rada obce, tak bych tady odvyprávil dva nebo tři příběhy. Je rok 2012, srpen, a v inkriminovanou dobu, v době povodně, spoluobčance Musilovic se udělalo zlé. Nebylo jinak, jak se dostat do oblasti ulice Ašerova, přistál vrtulník. Paní Musilová se svezla vrtulníkem, dopadlo to dobře, život byl zachráněn a dobře žije. V roce 2013, 5. nebo kolika týdne byla to neděle, v červnu loňského roku,
přišly porodní bolesti na paní Černou, která byla uzamčena v oblasti. Byla volná záchranná služba. Záchranná služba se zachovala velice hrdinsky, protože nebylo možné se dostat do té Hašlerovy ulice. Tak záchranná služba po navigaci dojela do budovy nádraží Řečících. Výpravčí zastavil rychlík. Dva záchranáři z nosítky nastoupili do rychlíku. Rychlík zastavil Hašlerově ulici proti panu Koláčkovi. Vystoupili a jeli se ošetřovat rodičů. Teďko, jak dál, rychlík musel odjet. Viděl to pan Koláček, který tam ten večer už se smíval a byl, riskoval svůj vlastní život a automobil a ještě naložil dva záchranáře, paní Černou a Nosítka, a projel tou vodou do Dova, objel to celý do Vyčic, vyložil záchranáře a rodičů u Samětky, u nádraží, Samětka odjela do porodnice, výsledek známe, druhý den se narodil maliček. To jsou takový dva případy kritických momentů, kdy jsou povodně extrémní, kdy jsme si mysleli, že 2013 ještě nepřijde. Já tam žiju od roku 58 a musím říct, že minimálně jednou za 3 roky nejsou takhle extrémní povodně, kde nejde o újmu na majetku, ale prostě ta Hašlerova ulice je nedostupná. Osobně se domnívám, že to bude daleko častěji, že už asi nebudou tak extrémní povodně, protože to povodí Vltavy se to naučí regulovat. Ale jestliže hladina Vltavy stoupne minimálně o 1 metr, tak ta Hašlerova ulice a ta celá oblast je nedostupná. Ty novousedlíci, co tam někdo postavili, ty to ani nevědí, ty se domnívají, že už je konec. Já samozřejmě bych byl rád, kdyby už taková situace nikdy nenastala. Ale nicméně, před těma 3 měsíci v září jsem dostal odpověď od pana tajemníka ne, uniková cesta nebude, a od pana starosty ano, uniková cesta bude. Když jsem se zeptal, tomu mám věřit, tak se odpověď nedostal. Předpokládal jsem, že v zápisu z jednání zastupitelstva budou uvedeny moje poznámky z diskuze. Byla uvedena akorát poznámka, že jsem pochválil obec za to, že opravila Vltavskou ulici, a o uníkové cestě tam nebyla jediná zmínka, bylo tam pouze zmíněno, že Kabourek diskutoval o problémech Hašlerovy ulice. Takže prosím vás, já na vás teď nechci odpovědět. Já bych jenom chtěl požádat zastupitelstvo a zejména radu, abyste si tenhle ten problém nechali projít hlavou. A do toho zápisu z jednání dnešního zastupitelstva tam uvedli to, že jsem tenhle ten požadavek vznesl. Myslím si, že jsem ukázal i celkem logický argumenty, jo? Že by to bylo vhodné zbudovat. A prosím vás, já vůbec nelobuju za investici typu tržní ulice. To jsou náklady v řádu 10 000. Tak to zvažte. Samozřejmě, jestliže se rozhodnete, že už povodně nebudou, tak já to beru, ale nevím, jestli tak daleko všichni vidíme. Já bych můžu, já vás stručně, pane Kabourek, nebo spíš, vy to znáte tu situaci, ale jsou tady prostě zastupitelé, kteří to tak velmi neznají. Co to je uniková komunikace? V roce 2013 jsme zásobovali občany, protože nešla elektřina, tak jsme zásobovali vodou a nevím, jestli jsme tam ještě nějaké jiné věci nosili. My jsme šli od evangelického hřbitova, vzali jsme každý 2 basy vod prostě a ty jsme prostě šli a ta původní cesta je zatarasená, která je tam někam k vám, a šli jsme dolů přes pozemek pana Jetmara, tuším, jak je ten srub, který nám tam položil po tom blátě Fošny, a po těch Fošnách jsme sešli na tu novou zámkovou dražbu v té komunikaci na Šlerova. Samozřejmě to bylo dočasné řešení, protože pan Jetmar si oplatil pozemek, to nemůžeme vyvlastnit a udělat tu tam nějakou cestu, takže jsme využili toho, že nám vlastně investor pan Pustina věnoval ještě kus pozemku lesního pod vysokým napětím. Tam jsme vybudovali komunikaci, která je v podstatě nějakým terénním automobilem, dá se říct, sízná štěrková, ona se ještě bude sedat, ona se může trošičku upravit. Takže proto jsme eliminovali to, že dneska po zámku ve dlažbě zašlo do ulice, se dostaneme na tu lesní stezku, která vede k evangelickému hřbitovu. To předtím v podstatě nešlo ještě v roce 2013. A teď se řekne, co to je ta uniková komunikace.
tam se dá prostě... Pane tajemníku, můžu vás domluvit? Můžu domluvit, pane Pavoure, vy jste mluvil taky dlouho, takže můžu domluvit. Co to je uniková komunikace? Tam se dá prostě pěšky, dá se tam dojet s nějakým vozíkem, projede tam třeba terénní čtyřkolka dneska, který má obří rozchod, projede tam nějaká motorka a tak dále. Pokud vy tady mluvíte o záchraně prostě lidských životů, tak samozřejmě vrtulník je při povodni naprosto běžně používána taková obec zálezlice, tam se nedostane jinak než na lodi nebo vrtulníkem. Takže jestliže byste tam chtěl komunikaci, kde projede sanitní vůz, tak sanitní vůz musí mít nějakou spevněnou asfaltovou komunikaci v nějakém sklonu předepsaném. Jo. A vybudovat takovou komunikaci v tom terénu, že tam jsou soukromé pozemky a lesní pozemky, to pominu, tak jenom vybudovat v tom terénu náročném, složitém, takovou tu komunikaci typu serpentiny a špindlerovky třeba by bylo hodně legislativně i investičně náročné. Dobře. Já bych tady jenom doplnil, že od nového roku budou mít místně zde Lipčice k dispozici člun, takže v nejhorším vás můžu zaskovat. Ale prosím vás, pamětajníku, já už prosím vás to asi už nebudu komentovat, protože tam jasně zaznělo, před tím rokem a půl, před třetinou volebního období, že se tam zbuduje komunikace typu nahoře závora, dole závora a jakmile bude nějaký malé, aby se tam dalo projet minimálně čtyřkolkou. A tak se to od začátku chápal a chápali to všichni spoluobčani. Jestli chcete, já vám přivedu pana Pokorního. Ale prosím vás, mně to je jedno, já naštěstí, když tahle situace nastane, tak já to tady zamknu a naštěstí mám možnost žít ještě bydlet někde jinde. Ale převážná většina těch lidí, kteří tam žijou, jsou buď penzisti, mnozí z nich jsou invalidní, anebo jsou to rodiny s malýma dětma, který to mají jako jediný bydlení. Mně to je úplně jedno, zase se mi někdo bude smát, že já budu za zásahu nějakých lidských práv cizích. Já nejsem ten, kdo blokuje výstavbu. Ne, protože vy tu argumentaci, já jsem ten argument slyšel jenom od vás a od starosty minulý. Před třemi týdny jsem slyšel, že cesta se udělá, jak říká. A když jsem položil otázku, kdo má pravdu, tak jsem se to nedozvěděl a nebylo to ani v zápisu. Ale to je vážně, to nebylo poprvé. Taky já jsem jednou něco pochválil a pak jsem měl dotaz a v zápisu z jednání zastupitelstva zazněla jenom ta pochvala. To trochu souvisí s tím, co tady říkal pan doktor v polovině jednání. To je podstatné. Takže prosím, já to budu řešit. Napište, já vás o to žádám, napište do zápisu, že Kapourek zdůvodnil nějak, asi doufám, že lidi pochopili, že zdůvodnil, proč by bylo vhodný tam investici v řádech 10 000 udělat. Jo? A ztratili jsme rok a půl, a vy taky mluvíte o legislativě. Mě když bylo 16-18 let, tak se to tam normálně autem projížděl. Já nejsem ten, kdo tady říká, že nechci, aby tam byla komunikace. No tak napište do zápisu, že jsem to zmínil, a že protože bavíme se o investicích, které možná zachraňují majetky. Tohle to je minimální investice a jsou v sázce i lidský život. Protože povodňové opatření do viaduktu, to se nedělá pro záchranu životu. To se dělá jenom ke zmírnění ztrát a škod. Protože všichni, tady já z Vltavské ulice, všichni samozřejmě včas odjedou, ale v té enklávě, té Hašlerové ulice, tam se mi podařilo docílit toho, že tam přesunou to trafo a tu rozvodnu, takže to bude naprosto obyvatelný, naprosto k životu. A jestli mluvíte, že záchranná služba musí vždycky přistát vrtulníkem, tak já vám řeknu, vy si představujete ideální podmínky. Ale podívejte se, jak je schválen územní plán. Za 4 roky, za prvé, ten vrtulník nebude nikde přistát, protože tam jsou tam vedení, je tam 22 kilovolt, budou tam stromy, budou tam domy a navíc ta povodeň může přijít zrovna v období, dám příklad v únoru nebo v březnu, a celý to údolí je zalitý mahom. A ten, já vám řeknu, že ani vojenské vrtulník tam nepřistavený. To je správná připomínka. To jsem hovořil, ale já vám chci říct jednu věc, jestli to mluvím. Že já nejsem ten, který řekne, že nebude. Zatím to tak vyznělo.
tu komunikaci vám musí dělat zastupitelé. Ty na to musí schválit nějaký prostředky. Takže já se snažím jenom vysvětlit, že to nejsou desítky tisíc, že to jsou miliony třeba na to komunikaci. Ale prosím vás. Tam to jasný. Můžu, ale pane tajemníku, řešíme to rok a 6 měsíců. To je víc než třetina volebního období. A při každém jednání se řeklo, ano, pracuje se. A v září letošního roku se řeklo, ne, nebude tam. Prosím vás, to, co jste tam udělali, a navíc jste tam nalezli kačírek, který není samosvorný, dvojkolka, ta se tam zahrabe. Tam když někdo zastaví v tom svahu, tak se zahrabe. Já to štětkolto projedu, ale když se tam otáčím, tak už mám problémy. To se musí dělat z materiálu, z nějakého mostního štěrku, aby to bylo trochu samosvorný. Takový jeden věc já nebudu řešit. Pane kolego, pan toho tajemník to zapíše. Já bych chtěl, aby to bylo zapsané. A tu třetí část, jenom byla tady diskuze o té policii Vyčící, že tady vykonává nějakou strážní službu. Já bych se chtěl jenom zeptat, jak funguje ta spolupráce od cestou policií. Jestli vy dostáváte nějaký týdenní nebo měsíční schodky, jak ona vykonává tu strážní službu nebo výkovou službu, jestli tady hlídá nějaké objekty, nebo jenom komunikace, nebo nějaká účelová zařízení, jak to služby, to by a podobně. Jo. Chcete vůbec takhle něco řekl, ta spolupráce není na tom, na té úrovni, jak si myslíte, protože to není městská policie, která podle nás starostovi, to je státní policie, která má svůj režim a svodky a takovéhle věci, to jsou věci pro nás tajné samozřejmě. My nemůžeme zasahovat do toho. My samozřejmě můžeme požádat, dokonce v krizovém stavu starosta může požádat náčelníka o nějakou spolupráci. To znamená, že kde zvýší výkonnou službu a tak dále a tak dále. Navíc ta činnost té policie, ten význam té policie je velice preventivní, protože máme informace, že se najíždí skupiny prostě z oblasti Kladenská, možná Litoměřická. Dostanou tady typy, prostě přijdou, něco ukradnou, hlava nehlava, prostě berou všechno a odjedou zase. Takže pokud by tady ta policie nebyla, tak by tady měly velice otevřené pole působnosti. Takže já bych to ještě doplnil. Probíhají 3x do roka zhruba, zatím tomu tak bylo, jednání mezi policií České republiky a městem. Sejdeme se, jsou tady funkcionáři a místní velitel. Oni nám sdělí, co udělají, a jenom pouze verbálně nám sdělí, jaké je nápad trestné činnosti, kde je pokles, prostě takové věci, ale nemáme právo s těmito daty manipulovat. O tom jsme. Komunikujeme s nima operativně a požadujeme vždycky po policii České republiky, aby v případě potenciálního ohrožení třeba veřejného pořádku oni strážili, to znamená diskotéky v kulturním domě, ač je to, určitě budeme diskutovat o tom, že to je neefektivní, ale vždycky v tomto případě žádám, pak jsou to volby, nevím, další potenciální akce, a pak je to z jejich strany komunikace, kdy se nám objeví tu a tam jednou do roka nějaká nepovolená technoparty, tak žádají město, aby jsme něco pro ně udělali. To je celá spolupráce, nezasahujeme do jejich režimu, nejsme o tom pravidelně informováni, jsme pouze žádali nějaké informace. Ještě to doplním, že třeba další ta spolupráce je v tom, jak jsem tady říkal, že oni, když zrovna nemají auto a mají volnou hlídku, tak jí pošle do toho města. Pošle do toho města prostě, což se ví, v městech neděje, protože pěšky oni nerojdu. Ne, já se jenom tam, protože z toho odůvodnění, proč teda rozšiřovat tady tu stávající smlouvu. No to není o tom, že se rozšiřovat. Ne, když se uváděl před tím projednávání toho bodu číslo 7, tak jsem to vnímal tak, jako, že tam je nějaká úzká spolupráce, protože vy jste hovořil o tom, je to furt levnější dát 4-2 za dostavbu baráku, než mít dva obecní strážníky. Tak proto jsem se domníval, že máte jasný nějaký parametry ty spolupráce nastavený, protože jinak vy tu služebnu rozšíříte, vy tam nainvestujete a pak se může stát, že kriminální činnost naroste přílepech a v Roztokách a tady neuvidíme. A už nebudou stát tamhle u těch u Srbů a kontrolovat pasy, což je tam
třikrát týdnu, že? Abych nezdržel jenom rychle odpověď na to. Ano, je to pravda, ale nemůžeme, nejsme v té kompetenci, aby jsme nastavili nějaký výsledek. No dobře, já jsem dostal výsledek. Děkuju, já jenom vysvětlil, proč jsem se ptal, protože to tak vyznělo. Jenom řekl ty organizaci, paní kolegyně Nehasilová, vy a potom paní Důvková. Já jsem se hlasila, protože mám další bod do diskuze, nicméně pokud někdo z vás... To vešlo s tou policií. Policii, já jsem se jenom chtěla zeptat, když teda nám tady předkládáte, že je pro nás výhoda, aby tady policie byla a že je pro nás výhoda, že tady policie ty, jak to mám říct, plonkový policajty, který zanomíme auto, že je posílá do města, tak jestli existuje nějaký přehled o tom, že by tady na základě těchto skutečností byla nižší kriminalita než v okolních vesnicích a městech. Samozřejmě ta policie má ten přehled. No já bych vám jenom z vlastní zkušenosti chtěla říct, že když mě před 4 lety nahoře vykradli barák a já jsem potom viděla toho člověka, který předtím z toho baráku utíkal, tak mi policie řekla, že nemá naftu, když pro něj měli přijet. Jo? Takže je to asi teda hodně subjektivní pocit. Tak proto by mě zajímalo, jestli existuje nějaká studie, nebo jestli máme aspoň od té policie nějaké informace o tom, že by třeba v Roztokách, který tam policii chtějí, a nemají, jestli je tam nižší kriminalita než tady. Já bych na to odpověděl. Tak, v první řadě, co se týká Roztok, abych začal nějak sice odzadu, ale logicky, co se týká Roztok, tam mají policii městskou, co se týká okolní vesnice, to pro nás jsou nejbližší přílety a tak dále, Tursko, tam je taky místní policie, která je zřízená skupinou těchto obcí. Statistiku o tom žádnou nemám. A co se týká zřízení eventuálně, určitě za ty léta jsme se s touto otázkou, já osobně jsem se zabýval dvakrát, zřízení obecní policie, jestli by vůbec by nestálo za to. Problematicky fungující státní policii, to je strašně silná věta, ale budíš nahradit nějakou fungující jinou obecní policii. K tomu byly činěny výpočty, ta věc se v Lipčicích řešila dvakrát, jednou za starosty Crazy, tady byli dva policisté, skončilo to, pak se to řešilo ještě jednou, uvažovalo se o 4 policistech, skončilo to na náklady 4,5 až 5 milionů ročních při různých analýzách s jinýma městama, kde to mají. Proto jsme řekli, nebudeme vyhazovat 4 miliony 500 tisíc například, typicky číslo ročně, když tady bude tato policie. Je na pořadné otázka, jak ta policie vlastně funguje, ale samozřejmě, že jsem tady nejenom skoro celý většinu svého života v Lipčici, ale v této funkci jsem 8 let, takže já taky nejsem často a velice ostře s nimi komunikuju na toto téma. A já, a jako stejně vy řidiči, máte velký problém, nemáte nic s běžnými silničními kontrolami, ale máte problém řekl bych skoro ze šikanou, možná si to někdo tak vysvětlit jako šikanou, když našeho řidiče 3x za den zastaví, tak už to někdo ty kluci musí pochopit, že už tohle Františka už kontrolovali, ale prostě nemáme tu kompetenci do toho zasáhnout a je to citlivý, dokonce řekl, že to je citlivý téma mezi náma, oni jsou na nás, to alergicky, když se snažíme do toho zasáhnout. To je otázka problematiky zdejší služebny a všichni víme, že jsou s nima problémy, ale jestli by potom teda nebylo ke zvážení, že nad tou městskou policií máme do určitý míry, vy máte do určitý míry kontrolu, nad tou státní policií nikoli. Ano. Já to musím... A není to žádná demagogie, jak si za mě uzavřít tak, že pokud zastupitelé uznají a nechají si zpracovat analýzu, jestli tady bude obecní policie, městská policie, tak nezbývá, než tuto analýzu vypracovat a začít fungovat, ale zase to generuje náklady. Děkuji. Teď je to v policii. Je to ještě v policii, no. Chcete odsouhlasit teda, aby to bylo nahoře, že aby to bylo vlastně naproti tomu zbytovu. Jo, ale mně přijde mnohem reálnější, když tam bude ta školka, protože u té školky by se zároveň mělo teda nějakým způsobem počítat i s nějakýma parkovacíma místama. Tady kolem 8 hodiny nemůžete projezt. Já sem přijedu takhle skoro z toho autoškolu, když máme teda jezdit opravdu pomalu, jo, tak tam přijedu a nemůžu projezt, protože všichni ze zhora jedou. A teď tam jezdí ze zhora auta. Není tam kde zaparkovat. Nahoře by bylo krásné parkovací místo, teď je tam parkoviště. Pokud by se to nějakým způsobem propojilo vlastně i s tou školkou, je to nějaká studie, že jo? A jako hnedka to teď odsouhlasit teda policii, mě to taky přijde hrozně jako takový ukvapený, zase, nevím. Dobře, to je, k tomu řeknu svůj názor.
nebudu si dělat jakýsi nějaký názor ideový, že bych byl snad autorem toho, aby v Ludvíku bylo to, co mluvíme, ale určitě je to, že jsem to do poslední chvíle prosazoval, já jako Pavel Markoč. A hrozně se mi to líbilo, ale byl jsem nucen rezignovat na tyhle ty argumenty, které přednesl už pan, nebo někdo z tady z pánu to přednesl, že se ta situace vyvíjí. Mně by se to strašně líbilo. Ale co se týká parkování u školky, dával jsem, a nevím, před několika lety návrh, bylo to ještě před Stromořadím, aby se odbagroval ten pás od paní Tomáškové nahoru k tomu prvnímu domu za školkou, pan Hlaváček, totež na druhé straně, a aspoň, i kdyby se pro 10 vozů zajistilo parkování, tak by to bylo správné. Byl jsem překonán, můj názor, tím, že došlo k výstavbě Stromořadí a je tady ještě otázka, jestli by vůbec ten můj návrh byl reálný z hlediska schválení, protože pod tím povrchem jsou sítě. Je tam plynovod a je tam elektrika a další. Čili tento návrh já jsem ale ještě překonaný několik let, jo, takže souhlasím s tím a nevím, jak tam budou parkovat. No. Prosím. Ještě k té policii, ty studie, návrhy, úvahy nějakým způsobem se zabývaly tím, co se udělá s tím barákem, z kterého oni se vystěhují, kolik to bude stát, jakým způsobem se s ním naloží, s tím barákem, protože co já vím, co jsem vždycky slyšel, tak jsem slyšel jenom stížnosti na to, že ten barák je v zásadě vybydlený, neobyvatelný, v havarijním stavu a tak dále. Kolik to bude stát a co se s ním pak stane? Tak co se týká, určitě by Pavel Nýl půjde lepší, ale já řeknu aspoň co vím, když tak mě opravte. Barák není vybydlený, není zdevastovaný, je pouze, jak se tomu říká odborně, morálně opotřebovaný na úrovni té doby a tom provozu, který on provozuje. Čili ta policie, když tam běhá někdy tam 20 policajtů, tak je nějakým způsobem vojete. A není součástí tohoto, na co se ptáte, úvahy, jestli v tuto chvíli úvahy, jestli tam bude to nebo ono, nebo kolik to bude stát, protože teď si osouhlasujeme vůbec strategický záměr, jestli tam vůbec někde jinde, teda ta policie bude. Pokud jenom pro doplnění tam nebude jinde, v jiné městě. Já vím, říkáte, že se to vrátí za 6-7 let. Já říkám, že do těchto výpočtů zájmovo se to vrátí, by se měly zamíst i náklady na opravu toho je baráku, to města, jsou to, protože jsou to náklady vynucené. Ano. Jestli jsem na to odpověděl srozumitelně, v tuto chvíli ne, je potřeba je tam zahrnout. Že se to nevrátí za 6-7, ano, vrátí se to za 8-9. Já teda nevím, že zatím mluví o nápadech potřebných, zatím nikdo nemluví o nápadech. Ne, neříkal jsem, že teď jsme ve fázi schválení strategického záměru. Tam přece musí říct, jaké bude využití a podle toho tam nikdo nebude. Pan Vláďa říkal 6 až 7 let, za který se to vrátí, tak jo, tady padlo. Já neznám budoucí věci. Nyní se bavíme o tom v policii zachovat, a když zachovat, to pak tady. Já nedebatuju o tom, jestli to bude stát 100 tisíc nebo 300 tisíc, ale debatuju o tom, zdali systémově se zahrnuli tyto náklady do této úvahy. Uvedu ještě jednou, že systémově se to tam... Když se tady bavíme teoreticky, jestliže teoreticky nastane ten předpoklad, že budoucí, že ta bývalá služebná policie bude využita obecním účelům nebo prodána, tak pak se budu s tím zabývat například teoreticky, kdyby jsme řekli, že uděláme společný hasičský dům pro oba sbory, pro jejich kulturní využití, protože hasiči nejsou jenom záchranáři, to je taky organizace, která vyvíjí pro městskou kulturní a sportovní činnost, tak pak je to otázka rozpočtu na tu danou situaci. No, už ještě to doplnit. Oni ti policajti ten barák stejně opustí, takže tam ten nápad je vynucený, takže on bude všechno. Kdyby se přesouvala policie do Ludvíku, tak s tím, jak tam nebude školka, s tím padá i to, že tam plánovali nějaké ty prostory pro volnočasové organizace, tak by tam taky nebyly v tom případě. Takhle ta celá záležitost bude přehodnocena. Je přehodnocena tak, že prostě já samozřejmě, že mám zájem, jak jsem navrhoval v těch materiály pro vytvoření pro malinu a tak dále. Ale může to být potom někde jiný. Druhá věc, která už vždycky nesouvisí s policajtama, můžete dát to vánoční osvětlení, to je v majetku obce, nebo to máme v pronajatí?
To zjistilo Mike. On nešlo by tam opravit ty žárovičky, aby místo hvězdiček tam nebyly teďka ty měsíčky. Takže skoro na každý vrchu chybí jako jedna žárovička. Já jsem k tomu běhal, že jsem to instaloval a to vánoční osvětlení tady samozřejmě nějakou dobu. Já předpokládám, že ona bude 10 a více let, pokud tedy povedu ty letkový. A tam bohužel, jako ty, co nesvítějí, tak nesvítějí z toho důvodu, že tam jsou ty objímky, které tam jsou na tu žárovku, tak jsou prostě během toho času prostě vypálený a ty kontakty prostě jsou úplně uhnilý. Takže tam buď to se budou, tam musím dělat repase, anebo se koupí nový. Takže já jsem prý jsem to teďka objednal, ještě ty náhradní objímky, které tam zapichlo takovým speciálním takovým noživem do toho plochého kabelu. Takže my se ještě popříme, pokud jej přijdou, tak je to doplnit, ale bohužel, teďka se to nainstalo, tak prostě to vánoční osvětlení už je prostě zastavený za ty dlouhé léto, co tady se používá. Takže není to otázka výměny žárovek, ale výměny celé těch podívek. Já to ještě doplním, že ty nový jsou velice drahá záležitost, že třeba to je není 15 000 žádná míra, ta velká hvězda, a že je nakupujeme tím způsobem, když teda dopadne rok dobře a zbydou nějaké peníze na údržby, tak z toho se koupí vždycky tak tři hvězdy. Můžu se přimluvit za to, aby se to do příští Vánoce dalo pořádat. Jinak tyhle Vánoce už to nesmíte. Byste pár žárviček dát i kravou. Ještě možná je to zase jako do příště, ale když se teďka podíváte na ten stromeček, který je docela pěkný, už to blíká, ale jako za světla je docela smutný, to není nic jiného světě. Můžu teda, prosím vás, nechte mě dokončit trošku, už je... Je to všude jinde, ale to mají třeba nějaký baňky. Baňky, já můžu, baňky, tu se stišíme, jo. Já bych chtěla se zeptat jenom, já jsem koncem října posílala na město dopis a nedostala jsem ještě na něj odpověď, přestože mě ta věc velice tlačí. Týká se to budoucích veřejných komunikací v lokalitě na stráně Chýnově. Tlačí mě to, protože tam není prostě zcela jasný, jak to s těmi komunikacemi bude, protože jsou teďka soukromých rukou. A my jsme tam totiž tlačení k tomu, že máme podepisovat jakési smlouvy související s věcným břemenem, týkající se ČEZu a přímo toho soukromníka, který nám poslal smlouvu o služebnosti cesty. Já jsem samozřejmě nechtěla nejdřív na město, ptala jsem se stavebního úřadu a ten mi poskytuje informace naprosto nepostačující. Po první informaci mě jenom odpověděl, že prostě není možné, aby soukromník daroval někomu jinému pozemky, i když jsou určeny pro komunikaci. Po druhé mi zase odpověděl, že mě se to netýká a tak dále. Jenomže ono se mě to hodně týká a totiž, jak jsem hned napsala první dopis na stavební úřad, tak protože mám okna na to pole, a ještě k tomu já jediná to mám oplocené a mám tam dřevěnou boudu. Tak tam prostě najednou přijala nějaká technika a v té úrovni, kde mají ty komunikace, tak tam odstranili orníci půl 50 cm pod úrovní, takže já se vůbec na ten svůj pozemek nedostal. Jo. A protože jsem měla podepsat teda zprostředkovatelem od projektu, který zastupuje ČES, měla jsem podepsat smlouvu o smlouvě budoucí a protože mi teda ten stavební úřad nedostatečně odpověděl, tak jsem se tázala mod projektu. Ten mi mimo jiné napsal, že vysvětlil mi teda, jak budou kabely v budoucím chodníku, a možná víc vás tady neví, a nám to teda řadě z těch majitelů to není jasný. Dříve tady existovaly, byly stanoveny takové pravidla, jak má být šíře těch komunikací. A my jsme souhlasili s tím, že nám bude ubráno z našich pozemků, to si pamatuje paní inženýrka Kotová, že nám bude ubráno kousek z těch našich pozemků, tudíž na ty komunikace, když jsme se podíleli i těm svým kouskem. Teď mi vůbec není jasný,
jestli my tam budeme uhýbat nebo nebudeme uhýbat a nikdo mi to nemyslí. Můžu. Paní Rušková, ta problematika je speciální. Možná jsou tady 2,5 člověka, který to rozumějí. No. Určitě. Poprosím bych pana tajemníka, aby vám přímo teď odpověděl na ten dotaz. Já vám k tomu řeknu, že s vámi komunikuje teda správní úřad, který vám teda odpověděl, možná, že pro vás je to nedostatečně, ale co se týče města jako takového, to vám v této situaci už vůbec nemůže pomoct. To vám může pomoct stavební úřad, případně nějaký soudní spor s těmi sousedy, že celé to území je čistě soukromé. Tady probíhalo na městě, já už jsem tady 10. rok, tak jsem si účastnil několika jednání, spoustu jednání s různými vlastními pozemků, že různě to mezi sebou přeprodávali. A vždycky někdo zastupoval. Vždycky jsme měli jednání, my jsme jim to zprostředkovali, dali jsme jim sál a chtěli jsme jim nastínit nějakou možnost domluvit. To znamená, že se do toho město může zapojit tak, že oni předají ty komunikace městu, tam se měst požaduje, města byl tenkrát stavní uzávěra tam byla, že se ty komunikace rozšíří, aby to nějaké parametry, aby město mohlo je předvít, mohlo je provozovat, spravovat a tak dále. A pak by samozřejmě ty sítě, které by byly v tom pozemku města, ty komunikace byly veřejné, nemuselo by z nikdo nikomu něco platit. Ty dohody prostě několikrát naprosto zrozkotaly, ty lidé se nedohodli mezi sebou, pak se tady ani jako celek nemohli dohodnout s městem. A město udělalo jediný krok, aby tu výstavbu nebrzdilo, že odstranilo tu stavební uzávěru. S tím, že prostě se ty vlastníci začali domluvat sami. První, co bylo, že si postavili ty podél té komunikace, která tam stojí, která je veřejná, to mě nejjednodušší. A nyní prostě zase došlo k tomu, že se přeprodali pozemky, původní vlastně byl pan Křivánek, že je někomu přeprodal. A ten někdo teďka se chopil asi zřejmě té organizace, o tom taky nevím veškeré detaily, ale pod princip je takový, že město do toho už nemůže zasáhnout. Je to čistě soukromá záležitost, kde vlastně partnery staví. Jak město plánuje v budoucnu, přece když se tam staví, tak město musí vědět, jak tam budou budovány veřejné, tam musí být veřejné. Oni nebudou veřejné. Oni právě jako, když nám nenabídli ty komunikace vůbec k předání, nejednají s námi o tom, tak prostě město tam nikdy veřejné komunikace mít nebude. Takže pro vás je partner stavební úřad, případně nějaký soudní spor s těmi sousedy. A protože pan tajemník může do toho skočit, je šéfem stavebního úřadu. Zástupce státní správy, tak bych doporučoval, abyste vstoupili do toho jednání. Můžete se s tím zastavit. Jako víte, co já mám teďka čerstvou informaci, která mě dneska fascinovala, protože tím, že mi nikdo neodpověděl, tak mi ten MUD projekt napsal, že pokud to nepodepíšu, tak tam nebude vybudována skříní. Já jsem, sám je to 13. listopadu. Já jsem, a napsali mi tam, že teda, když to nepodepíšu a tak dále, tak já jsem, protože jsem tu informaci z města neměla, tak jsem to podepsala, teď se podívám na vyhlášku, protože jsem byla v nemocnici, včera jsem se podívala na vyhlášku, a tam je napsáno, že to stavebnímu úřadu bylo dodáno 14. listopadu. Přitom ten MUD projekt mě napsal, když to nepošlu do příštího týdne, což bylo po 17. listopadu, takže mi tu přípojku nedají. A já jsem to hned poslala, ale tady už to bylo zázračně den poté, co mi to informaci dal. Se podle stavebního zákona dělá veřejnou vyhlášku, to znamená, že je to veřejnou vyhlásku na úřední městce, na elektronické úřední městce. Já vůbec nevím, kdo je MUD projekt. To je nějaká firma, kterou si někdo objednal. To je firma, která je prostředníkem ČEZu. Jo? Ale nejlepší je, že já na té vyhlášce vůbec nejsem jako účastník. Jo? Ani jako vyjednání, nejenom to, že to ne, že mi to nakonec nepřidělej, ale tam si nechali moje smlouvy. A stavební úřad mě napsal, že pozemek nebyl v rozhodnutí uveden, proto nebude povolen smlouvu s ČEZem, to znamená, že si ji budete moci v budoucnosti vybudovat. Jo. Nejsem ani účastníkem a přitom se nedostanu na svůj pozemek, protože okolo je to zhoraný. Není tam ani žádný přechod nic uděláno. Já se tam prostě potřebuji dostat pro nějaké věci a nemůžu se tam dostat.
Já vás chápu, ale tyhle ty věci Papušta řeší opravdu soud, jestliže ten soukromý vlastník sousedního pozemku tam toto způsobil a on podřízl nějaký přístup, který tam léta byl na ten pozemek, tak se musíte obrátit obecné břemeno na soud. Tam vám ani stavební úřad nepomůže. A samozřejmě, se můžete proti rozhodnutí stavebního úřadu, jestli tam nějaký územní řízení odvolat. Já vám to zamůžu dvěma větama. Ten člověk, který koupil ty pozemky, tak se s náma těsně předtím sešel v restauraci v Saigonu. Hrál tam divadlo před panem Křivánkem, jo, že byl přece přesvědčený, já dostal informaci ze stavebního úřadu, že dá městu pozemky, pan Křivánek. Jo? Nedal jim, no počkejte, on je nedal městu, protože pan Křivánek tam začal jako, no, že by je prodal. A my jsme, bylo nás tam pět, my jsme s tím jako, nebyli jsme proti tomu, protože já jsem byla totiž jedna z těch, která od začátku jsem chtěla, aby aspoň v té jedné ulici nás pět, jenomže tam se právě trhnul tam jediný to, že se teda, tehdy jsem chtěla už vytvořit sdružení, ale bohužel jsem na to byla sama, já jsem si tehdy ještě objednala právníka, toho jsem si platila sama. To není podstatný, ale mělo proběhnout jednání, kolik by pan Křiválek za to chtěl. Pak jsem dostala jenom zprávu, že to prodává za určitou částku, s čímž bych bývala souhlasila, dala bych to, jenom že už byla uzavřená kupní smlouva. A když jsem se dotyčného nového majitele ptala, protože on po nás chtěl, ale samozřejmě peníze za to. Já se říkám, přece nedám peníze někomu, když mi to neříká pane. Jo. Tak on řekl, že nás nemůže sehnat. On normálně podvodem to takhle získal a my teďka máme běhat soudek. No, to je opravdu úžasné. Ale bohužel pan Křivánek prostě s tím majetkem mohl naložit podle svého uvážení, že ho není povinen to prodat někomu určitě. Ještě řek pro pokoje. Tady vlastně to je k jedné straně a jako tam je řada lidí, který jsme teďka naprosto udržili. V roce 2006 jsem jednal osobně s panem Křivánkem u převodu těchto cest na město a pan Křivánek nepřevedl. Jo, jednali jsme, rozešli jsme se, on se rozhodl, až to nepačno neudělal. Ne, já jenom teda budu žádat teďka ještě do toho 20. toho, aby se stala s tom účastníkem toho řízení a jinak teda budu požadovat státní dozor. Já si myslím, že v rámci základní komunitní solidarity by město jako k tomu nemělo zaujímat postoj, my už nemůžeme dělat nic a je to město by minimálně teda mělo komunikovat. To je bod jedna. No to neříkáte. Já jsem řekl, aby pan tajemník z titulu říkal pan tajemník, že už vlastně propadě nemůže nic udělat. Ne, ale tak to nejde jedno. Chytejte mě za první větu, chytejte mě za ty poslední. Jako si myslím, že by město nebo kdokoliv, stavební úřad prostě by těmhle lidem, který se ocitnou v této situaci, měl zajistit jakýsi poradenství, aby věděli, co vlastně mají dělat. To území, jestli tomu dobře rozumím, je schváleno územním plánem k výstavbě individuální rodinné výstavby. To má nějaký parametry, pokud ty parametry nejsou splněny, já na to nejsem odborník, na to jsou jiný. Pokud ty parametry nejsou splněny, tak potom teda to podle územního plánu tam teda nemůže vzniknout. Takže se to týká těchto souvislostí. A ještě předtím se hlásila paní. No, já bych to ještě doplnila o to, že to není jenom, že je to v rukách soukromých, ale on má stavební firmu. A on si tam dělá inženýrské sítě s tím, že vlastně nás okleštuje, že my nemůžeme potom nějakým výběrem si vybrat firmu, ale my musíme přijmout jeho podmínky. A ty podmínky jsou není dosti vysoké. Podotknout jednu věc, že teda tady mluvíme o územním řízení a účastníkem územního řízení je město. Na jeho území se záměr koná. Takže jako nejde se z toho úplně vyblíknout. Město má vždycky povinnost hájet veřejný zájem. Tady sice se jedná o soukromý přístup, ale je to nějaký, jsou vždycky nějaké souvislosti. Takže se domnívám, že v takovýchhle případech nějakých liniových staveb nebo větších lokalit by město mělo vydávat vždycky nějaké stanovisko, které má dohled.
zohlednit všechny souvislosti, které se vyskytly a měla by předjímat možnosti, které mohou nastat. A v tomto případě si myslím, že se dalo možná předjímat, že tam třeba nějaký takovýhle případ jako nastane a nevím, jaký to stanovit z toho města, které to stavby, jestli nějaké bylo. Ale to není jako tady připomínka toho, že možná by bylo vhodné jako účastník řízení vystupovat jako aktivnější formou. Nevím, kdo teďka ty stanoviska zpracovává, kde má na starosti, když práva majetku není obsazená. A tak bych ráda apelovala na odpovědné zpracování, vystupování města v těch územních řízeních. Další, prosím vás. Já, Petr Hasil, teda moje jméno. Já mám dvě věci. Jednou původně měla být úplná banalita, ale nakonec se vlastně ukázalo, že taková banalita, nebo z ní se odvodilo, že to banalita není. A to první, co jsem chtěl, bylo apelovat na vedení města, jestli by nešlo poněkud zpřístupnit webové stránky města. Přijde mi, že jsou špatný, že neposkytují žádnou informaci, neobjevují se tam žádný zápisy z komisí nebo z výboru spíš vlastně, nebo ne, spíš komisí vlastně, teď už tím přemýšlím. A jediný, kdo tam je vlastně, tak je Komise pro životní prostředí, ta tam generuje nějaký zápisy, ale to není jediná komise města. A takže to pak vypadá, že ty komise nic nedělají. Je možný, že to tak není, ale zdá se, že nic nedělají. Stejně tak webové stránky považuji za nějakou jako prezentaci města, mimo jiné i obrazovou. A myslím si, že fotogalerie na stránkách Lipčic je naprosto tragická. Přijde mi, že tam přehršel fotek, který jsou nekvalitní, který jsou nepřebraný, který nejdou považovat ani za umělecký, ani za dokumentární, jsou úplně, přijde zbytečný. Nehledě na to, že ne vždycky souvisí s Lipčicema. A to je ta první věc a potom ta druhá, to je už několikrát opakovaná, že mám pocit, že městský úřad, respektive vedení města, nekomunikuje. A nebo odmítá nějaký informace dál předat. Já jsem posílal na podatelnu, protože jsem chtěl mluvit o fotogalerii, měl jsem na mysli i konkrétní fotogalerii města, tak jsem chtěl, aby se mohli třeba i zastupitelé podívat, o čem vlastně, že to mluvím. A tak jsem poslal na podatelnu žádost, jako prostě podklad zastupitelům, jako informaci zastupitelům. A přišla mi odpověď od pana tajemníka, který se zdá, že teda centruje poštu. Je možný, že není v ní kompetenci oslovovat městský úřad, aby předával nějakou moji informaci zastupitelům a že to musím soukromýma kanálama si nějak zajistit. Ale přišlo mi to, že by se vlastně vůbec nic nestalo, kdyby to zastupitelům posláno bylo. Takže jediné, co se stalo, že mi pan tajemník vysvětlil, že fotografie jsou v pořádku, že jsou dobré a že já tomu nerozumím. A následně, že teda nic nikomu posílat nebude, že to projednala rada města, změnila název fotogalerie a tím je věc uzavřená. Tak jsem znova posílal obdobnou žádost, že jsem to dovysvětlil, proč bych chtěl, aby to bylo přeposláno dál. A na to už jsem nedostal odpověď vůbec žádnou. Tak já bych chtěl jenom, jestli by bylo, takže dvě věci. Za prvé, jestli by bylo možné zvážit nějaké zkvalitnění webu. A druhou věc, jestli je nějaká možnost, jak oslovit zastupitele. Jestli by nebylo možné třeba na tom zkvalitněném webu, že by zastupitelé měli nějakou e-mailovou adresu na sebe, klidně i účelově zřízenou, dala by to třeba městská adresa, kam by jim skutečně chodili jenom, aby jim to neobtěžovalo soukromou poštu, aby to, že by mohli mít
nějakou adresu, kam by se jim dalo napsat a byla by nějaká šance, že by si to někdo přečetl, a ne, že to skončí u pana tajemníka, přes kterýho není možné se dostat dál často. Můžu na to teda aspoň pokusím se odpovědět. V tomto týdnu jsem přijal rozhodnutí a už jsem jednal, ale vypíšu nějaký tender, nebo rada ho vypíše, prostě tender na to, co vy říkáte, na jiný, nebo kvalitnější, nebo funkčnější, operativnější web města. Jo? Já nevím přesně, jak to bude, já nejsem v této zase oboru tvorby, ale tohle principiálně ano. Co se týká galerie města, tomu bych řekl jednu věc, že asi by tam určité galerii nepatřily, souhlasím, o kvalitě se dá diskutovat, že jo, tak dobře, tak budíš. A pak bych taky uvítal, kdyby, aby to nebyla galerie jednostranná, kdyby třeba i zástupci nějakých spolků poskytli své fotografie, pokud budou mít zájem umístit Mikuláš na web města, jako té jiné obcí. K tomu bych přidal, my jsme jako spolek LOS, který jsem členem, měli mimo jiné zájem, jestli bychom nemohli být uveřejněni v sekci spolky a zájmová činnost. A bohužel, pokud vím, tak nám bylo odpovězeno, že nemohli. Odpověď rovnou, vývej na mě odpověď. Na mě se nešli dostali odpověď zdravý. Na tyto otázky odpovídá pan tajemník. Počkejte, já jsem ještě neodpověděl. Já jenom mi to připadá. Jste to dostali někdo? Dobře, ale myslíte, že neumím odpovědět? Umím, protože vím, jak se to řešilo. Já jsem požádal pana tajemníka, aby řekl. Řešila to rada města, která to posoudila a dala zamítavé stanovisko, protože spolky jsou kulturní a zájmové, pokud si pamatuju, jak to bylo. Ne, já jsem to stanovisko... ...zákonníka normální organizace. Takže... Ale na naší webových stránkách je kolonka spolky a organizace. A tam jsou zájmové sportovní organizace. Nejsou tam žádná politická. Já jsem to četl, to zdůvodnění, jo? A to zdůvodnění bylo, že ta LOS nemůže být, protože to je, teď budu citovat volně, organizace vznikla za volebním účelem a z toho důvodu, že tedy to. Jednak teda nevím, jestli jste někdy četl stanovy toho LOSu, tam se nikde neříká, že by vzniklo to pouze za účelem volebním. A jestliže tedy účast LOSu ve volbách berete jako... Řekněte na mě. Bere jako důvod k diskriminaci tohoto spolku, tak je to napováženo. Tím spíš, že ten spolek, když se podíváte, tak zjistíte, že tedy se dále věnuje nejrůznějším činnostem, které teda vůbec jsou úplně vzdálené tomu, že by to mělo něco společného s volbama. Co má co společného s volbama? Prohlídka nebo... prohlídka kormoránů tamhle na Vltavě, nebo nějaký koncert, nebo besídka, nebo tyhle ty věci, to si fakt myslíte, že tohle to... Nemyslím, všichni ostatní jsou tedy otočený zády, já vidím jenom na vás, promiňte, ale můžu se koukat tamhle na státní znak. Až pan doktor domluví. Já už jsem nechtěl. Odmítli jste to z důvodů, který jsou typický. Přesně stejným způsobem posuzujete ty věci do Lipčických novin, přesně stejným způsobem je posuzujete na tom webu, přesně stejným způsobem odpovídáte lidem, anebo jim vůbec neodpovídáte. To je způsob, který jste si tady zavedli a způsob, kterým si myslíte, že s náma budete jednat. Ale to je způsob, který mě teda osobně velmi uráží a udělám všechno pro to, aby se to za ty 4 roky změnilo. Já to ještě doplním, že to nešlo vůbec o to dát los někam nebo nedat. Rada města posoudila, že ta kolonka, v té kolonce jsou kulturní, společenský, teda sportovní a zájmový. A LOS je podle vás co teď? LOS je podle vás co? Není tam třeba TOP 09, není tam ANO. Ale LOS je kulturní společenský. A TOP 09 nebo ANO pořádají nějakou besídku? Já jsem nebo promítání filmů, nebo promítání filmů, nebo festival tamhle za šlepky. Já o ničem nevím. To je kulturní záležitost. Ale podívejte se, jestli můžu, já stále vím, že jste hlásíte. Není to žádný zásadní problém, žádná... Je to zásadní problém. No ne, tak možná to není zásadní problém. A na to komunikace je velmi zásadní. Ale zkuste mě nechat domluvit. Dobrá, ale musím, ale řekněte něco chytrýho.
No, ale to není hezký, takže něco já na to čekám. Jestli chcete, můžeme... Se chcíte nejdřív naučit něco. Podívejte, já vám teď řeknu něco výkvěho, ale počkejte, moment, já uráží spoluobčany. Moment, ale... Já vám něco řeknu. Já si dovolím, že aby byl pořádek. Včera jsem byl uražen vaším jednáním. Já jsem se cítil uražen na neodpovědění na pozdrav a zařvání na mě. Nechme to tak a nebudu poslouchat, řekněte něco chytrýho. Já chytrý nejsem, ale já vám něco řeknu. Já bych si dovolil vám všem teďko popřát hezký Vánoce. A děkuji, končám se řekl. Vidíte, já samozřejmě zůstávám. Jenom vám upozorňuji, že neříkejte takový impertinenci, jako řekněte něco chytrýho. Nejsme v hospodě, takže pokračujeme. Takže, další bod. Hlásila si paní Plačkova. Považovala za správný to uvést tady na správnou míru, protože já jsem byla předkladatel návrhu nebo žádosti o zapsání občanského spolku Los na web města, protože jsem předsedkyně spolku a myslela jsem si, že do této sekce patříme, jako volné spolky. Oficiálního vyjádření a odpovědi se mi ještě nedostalo, předpokládám, že se tak dostane, protože jsem si měla šanci přečít odpovědi jenom díky tomu, že jsem současně zastupitel a věc se projednávala na radě a postupilo nám všechny zápisy z rady, takže díky tomu jsem se měla šanci dozvědět teda nějaké stanovisko. Takže očekávám, že na to sociální odpověď ještě přijde a pak, když bude v celé stejném duchu, jak zaznělo usnesení rady, kdy teda zaznělo, že spolek zapsán nebude z důvodu, že vznikl jako volební subjekt a druhý důvod je uveden jako, že vlastní své webové stránky, tak já to teda samozřejmě nebudu akceptovat jako odpověď. Jak to vyřešíme, že jo, je to vyřešené. Já bych jenom tady v otázce těch webových stránek jenom takový postřeh, než je nějakým způsobem změníte nebo nastavíte ten systém zveřejňování těch informací, já bych chtěl doporučit, aby se pokud možno, protože myslím něco dát na tu webovou stránku, není až tak velký technický problém, aby se to tam dostávalo včas. Já jsem teď byl trochu dezorientovaný poslední dva týdny, protože jsem si říkal, co je to zase za hru, když jsem zjistil, že rada zastupitelů, rada obce má jenom 4 členy a nebylo to možné, jak si to ověřit. A ještě včera na webových stránkách Lipčic bylo zastupitelstvo v roku 2010. Včera ráno. Nevím, jestli ráno, včera. Takže prosím vás, jestliže to zasedání bylo někdy v říjnu nebo v listopadu, a teď, když jsem si přečetl poslední Lipčický noviny a Pavla jsem tam neviděl, říkal jsem si, no tak co to ANO dělá, to je tam nějaký interní, nějaký politický hrátky, šachy, co se to děje, tak jsem si odevřel internet, no a tam je zastupitelstvo z roku 2010. Takže tímhletím já vám chci jenom doporučit, aby ty informace, pokud jsou už ověřený, spálený, abyste je tam prostě hodili, protože tím si sami vnášíte vlastně do té obci, se říká, hele, on tam bude, neví, co se děje, člověče, to je tím, ale na webu to není, to jsou nějaký hrátky. A to samý zápisy ze zastupitelstva. Já třeba ten poslední zápis, ten se tam objevil až po 3 týdnech, jestli vám trvá 3 týdny napsat zápis z jednání zastupitelstva, tak mi to přijde. Já vždycky, když jsem byl v nějakých pozicích, tak jsem musel zprávu napsat ten večer nebo druhý den a předat jí. Napsaná je. A vy si ji schválíte, no ale tam, no, tam ověřovatele, no ale taky ověřej. Tejden je na to málo. Já myslím, že už se točíme, je potřeba zrychlit. Zrychlit, no. O tom není diskuse. A v těch zápisech, aby tam bylo, co ten diskutér skutečně řekne, aby tam nebyla vždycky jednou polovina, to, za to bych se přimlouval. Ano. Už můžu, já už jsem zatím vynechala jednu připomínku, to už tady proběhlo. Ale zazněla tady důležitá věc, která už málem zapadla. Občan zaslal zastupitelům dopis, který nám rozeslán nebyl. Jak je to možné, to asi ani nemá smysl se ptát. Já to beru jako za velmi závažné pochybení, že nám nebyl tento dopis doručen a ptám se, jestli existují další žádosti, připomínky, dopisy adresované zastupitelům,
které nám nebyly doručeny. To by byl teda konkrétní, aby se zazněla celá pravda. Pan Petr Nehasil zaslal mail pouze, aby jsme zařadili na program zastupitelstva bod, který se jmenuje, že ho pohoužili fotky nahých opilných mužů z obce Turska. Tu situaci jsem odpověděl. Vyřešil jsem to tak, že to je ve fotografii města lepší, že se to netýká. Takže jsme změnili název té fotogalerie na to, že je to ve fotografii ve městě a v okolí. Pak jsem prověřoval, jestli ty muži byli nahý. Samozřejmě, že nebyli ty muži nahý. To není předměstem. Podstatu. Mně jde o to, že občané mají právo prostřednictvím městského úřadu potom podatelně oslovit své zastupitele. Tak už napsat. I kdyby nás oslovovali v té nejnesmyslnější věci, mají na to právo. Tak můžu napsat normálně dopis. Tak já využiju trošku předběhu, abych odpověděl na tento dotaz. V tomto případě zde citovanému případy přišly pouze e-maily. Já neříkám, že by nemuseli být to kanál. Nic se na to teď se hlásím, když takovou technickou. Já se domnívám v době, kdy mě jako zastupitela dlouhá léta dostáváme všechny materiály elektronicky, tak určitě ta pošta, která dochází na podatelů elektronická, by měla být také nějak rozdělována. Pokud není, tak je to v každém případě chyba vedení úřadu. To je pochybení a je na stejné úrovni dopis poslaný mailem a dopis doručený v papírové formě. To je na stejné úrovni. Ale tak přijměme tedy, že je nastaveno tak, že občan se má dostavit s čepicí, mají žmůlat a pokorně požádat o to, aby něco se stalo. Pane, nehasil se hlásil. Ne, promiňte. No, že už začíná ten z toho srandu. Takže já přijde do vážního. Já bych chtěl říct, že by teda stálo za to, aby úřad jednoznačně napsal pravidla, jakým způsobem se na něj mají občané a ostatní, jakým způsobem se na něj mají obracet. Jestli teda v roce 2014 a brzo 2015 tam dáte, že na úřad se nutno obracet pouze písemně a že mail je nedostatečná forma komunikace, tak teda budeme hodně pozorní. Jasně. Teď se hlásil. Pan Nehasil a potom Jiří. Já bych jenom chtěl zase, bohužel, opravit pana tajemníka. Tom, když říkal, já bych věci uvedl na pravou míru. Samozřejmě já jsem nepožadoval zařadit bod jednání, já jsem říkal, že to budu zmiňovat v bodu různé, tak jak mi přísluší, a že bych byl rád, protože tady techniku nemáme, kdyby se mohli zastupitelé dopředu podívat, o čem budu hovořit. Dobře, Jiří. Já děkuji panu magistru Zatešili, že nám ještě věnoval svůj čas. Už dvakrát jsem byl magister, to nebo? Každopádně děkuji za informace, které jsou v denní hled. Souvisí s tím bodem, který tady mám připravený, to jsou statut Českých novin. Tam je poměrně nějakým způsobem obsáhnout, jakým způsobem by se ten web mohl vylepšit obsahově, tam jsou Českých novin. Což je dobře, že se tyhle dvě požadavky sešly, já jsem zase jako takový rád, že se na nich shodli další stranami. Za druhé tady zazněla docela zásadní věc, že je problém poslat e-mail ve zastupitele, tak pokud jde o to, tak já se velice rád hlásím, že velice rád přepošlu, pokud někdo bude mít problém, nemám s tím problém poslat to ostatní. A třetí věc, padlo tady i poznámky o tom, že je problém zařadit los na web města. Mě by zajímalo politický názor na to, proč to nejde. Já děkuji panu tajemníkovi, ale mě by fakt zajímal názor radní. To je přímo se na mě díváš, Jiří. Vidně má Urbánka, jako radního, když si koukáte na považovali jsme většinu činností losu za činnosti směřující politickým cílům. To je všechno, co bych na to řekl, to je za druhý ještě opravím vaše tvrzení o ohledně schůzky nad tím statutem vyčistým. Není to pravda, jak to říkáte, mám tady svědka pana Peníška, takže za druhý věcí jsme nesouhlasili a domluvili jsme si, že opravené znění nám pošlete a že budeme nad ním dál diskutovat. Čili nesouhlasím za svým tvrdím, že jsme našli schůzku napříč politickými stranami. Není pravda. Můžu jenom doplnit, co bylo v radě města. Já jsem tam přednes větu, že bych navrhoval, aby byly tam dvě rubriky. Jedna bude
kulturní spolek Tance Los. Teď já vím všechny věci, které děláte, aby tam byly jednoznačně a aby tam byly politické strany Liběhra, TOP 09 a jiné. Jo? Nejsem já principiálně, a nebyl jsem principiálně k tomu, ale až tam bude spolek Krasobruslení Los, tak jo. Určitě řeším samozřejmě, že bychom nabídnout to, že třeba i Liběhra, přečívám si ho, co dělá, samozřejmě je tam šachový klub Liběhra. A oni ty občany se v tom neorientujou, nebo co? Ono, když se to tam dá, tak oni jsou blbci, že nebudou vědět, že Liběhra dělá to a Los dělá to. Ale zase Liběhra to už nic nedělá. Jasně. Tak proto tam takže Já jsem dokončil. Tak pojďte dál, ale pojďte s někoho v rychlejším sledu vypálit ty dotazy, aby jsme skončili. Ne, ještě nedostal ten odpověď, tam nejsou nějaké další dopisy zase pětelů. Ale tady jsou další dopisy k přeposlání, zase tak ještě doplnil, jak jsem byl řekl, samozřejmě nějaký smyslový řád, tak tam je buď není potřeba, aby to byl fyzický dopis, je to možnost, anebo je to teda mé opatření elektronický podpis. Jasně, to je elektronický podpis bezvadná. A nebo ten mail se může přijít podepsat. Bezvadná, jasné, to je ještě lepší. Elektronický podpis není vyžadován. A já na ten mail budu lepit známku. Takže pojďte, byly tady dotazy, kolega, já jsem se přišel na tohle. Tereze, jste stále neodpověděli teda, pardon. Jsou na podpořené další podpis, další dotazy čekající na rozeslání do spisovů. Které teda nemají ten elektronický podpis, který požadujete, a není samozřejmě. Já si myslím, že v tuto chvíli není žádný dopis, který by byl přeposlán zastupitel. Takže můžu teď trošku z jiného soudku, já mám tady přišlo takovou pár věc, co jsem si zesmolil. Vážená rado města, domnívám se, že především kvůli podpojištění budovy sídla ZUŠ Vyčice nad Vltavou došlo při havárii vodovodu na zařízení městského bytu ke škodě ve výši 189 tisíc korun, která se stala předmětem trestního oznámení a žaloby podaných městem Lipčice nad Vltavou na 3 fyzické a 1 právnickou osobu. Z neznámých důvodů však město Lipčice nad Vltavou vzalo žalobu těsně před soudním řízením zpět. V původní částce 189 tisíc, tak škoda vzroste o nemalé výlohy, v řádu několika desítek tisíc korun spojených s právním zastoupením města jednoho z žalovaných, včetně odměny za odborný posudek. Ptám se tedy, z jakých důvodů ke zpět vzetí žaloby došlo a do vzniklou škodu uhradit? Vzhledem k tomu, že mohlo dojít ze strany vedení města k porušení povinností při správě svěřeného majetku, ptám se, jakým způsobem hodlá rada města jako řádný hospodář nadále v této záležitosti pokračovat? Já bych požádal o odpověď Vladimíra Urbánka, anebo jestli nechce, tak je odpovím sám, ale já jsem tyhle věci podělal tady, takže já bych se k tomu nevyjadřoval, ale můžu samozřejmě se vyjádřit. Chce někdo zastupitelů v tom radě na to odpovědět? Já jenom tady odpovím nechce, takže dobře, že rada města po volbách letoští vedena snahou uzavřít tento spolek, který se táhne už od roku 2012, uzavřít tento spolek, který by pravděpodobně mohl se táhnout dlouhou dobu pro nedostatek důkazů, tak to jsme analyzovali s právníkem. A na doporučení právníka jsme se rozhodli, že jako vstřícné gesto stáhneme tuto žalobu zpět a nebudeme se dále s těmito osobami jmenovanými soudit. Takže já to v žádném případě neberu jako vstřícné gesto. Naopak se domnívám, že se vedení města snaží zamaskovat svůj zásadní podíl na příčině havárie. A zejména pak na vyšší způsobené škody. Jestli to vám to velice jednoduše. Neprováděli jste tam žádné revize. Budova byla podpojištěna. To víte. Počkejte, tak to je dobře. A revize, kdo zodpovídá za revize, měl? Ředitel školy? Ne, ten byt není školy. Boiler byl ale na půdě školy. Nebyl, byl součástí bytu.
Lžete, pane Urbánku. To by všechno toto by soudní řízení vyjasnilo. Kdyby se to nechalo doběhnout, tak by se to vyjasnilo. Čili to vstřícné gesto se obrací teda proti vám. A za to by se zpomíná majitel. Pardon, ještě tady mám zápis číslo 21/2013, bod 10/21. Využití půdního prostoru v ZUŠ, abyste všichni slyšeli, jaký pořádek má vedení města ve správě svěřeného majetku. Místo starosta na základě požadavku ZUŠ navrhuje doprojektovat využití části půdního prostoru a připravit podklady pro opravu fasády, dveří a vyřešit statut půdních prostor. Usnesení. Rada města vyjímá byt v půdním prostoru ZUŠ Lipšice nad Vltavou z bytového fondu a dává ho k dispozici škole. Kdy jste tak učinili? Kdy jste změnili zřizovací listinu? Děkuji za odpověď. Nikdy. Nedošlo k tomu, co znamená, že byt je v současné době naprosto právním vaku. Není ani byt, ani půdní prostor té budovy. Takže jste nesplnil usnesení. Aby to mělo jasnou, aby to bylo jasné, tak tahle ta problematika vytopení bytu z roku 2012 je tak rozsáhlá, že je nad rámec tohoto bodu různé. Navrhuji vám, abyste si určili, jakým způsobem, samozřejmě to bude zaznamenáno, tento problém vyřešíme. My jsme jako rada města, ještě původní rada, viděli jako správné tento bod vyřešit soudně. A proč jsme ho viděli soudně? Protože my jsme si to sami nevyřešili, že tyto tři osoby dáme k soudu. Ale podle sdělení policie České republiky v onom čase jsme dostali s velkým časem odstupem informaci, že policie došetřuje tu záležitost havárie v ZUŠ a konstatuje, že podle protokolu, musíme si vyžádat ten protokol, je někde na moře, že pravděpodobně, nebo že nebylo zjištěno, že by tato záležitost byla způsobena, že byla způsobena neúmyslně. Já mám tam tedy úmyslně, pane starosta. Já nevím, co má ten kolego, ale já to jenom dopovím, že bylo zjištěno, já to si řeknu, že záležitost havárie prasknuté vody z Vrchovské školy byla způsobena působením další osoby a že se pravděpodobně jedná o úmyslný trestný čin a že vzhledem k tomu, že proběhlo tam první pojišťovny, že jsme povinni informovat pojišťovnu právě proto, aby nenastal pojistný podvod. Takže v tomto okamžiku rada města konstatovala, děkujeme, my toto předáme, protože to neumíme, jako my jsme právníci vyřešit, předáme to soudu, předali jsme to soudu, ale protože jsme dál tu situaci analyzovali a bylo nám doporučeno, že tento spor se, jak už jsem řekl, může táhnout relativně dlouhou dobu, tak jsme řekli, že po volbách, my to prostě stáhneme. Když si někdo bude přát, no, tak to teda podáme. Zaprvé nechápu, proč to vůbec spojujete s volbami. První věc. Druhá věc. Dotaz byl proč. Já říkám proto. Tak amnestie, když nastoupí prezident, ano. Se uděluje amnestie. Zdělení tu pochybení, které teď učiní. V den havárie, když jste byl ve Švýcarsku, zdělal jsem se až panu Dědičovi, neudělalo jste z vedení města nic pro to, aby přijal policie a havárie na místě prošetřila k zajištění příčin havárie a případných důkazních materiálů. Vy jste půl roku ode mě dostal poškozenou zátku, s kterou jste si půl roku mohl manipulovat, jak jste chtěl. Mám na to černé nabídky, že jste ji převzal. Další věc, až po roce jste si vzpomněli se žalobou a nechali jste vypracovat jakýsi prapodivný posudek, který jsi dělal v nějaké laboratoři, jestli tam zamrzla voda, nezamrzla voda. Mimochodem, v dalším usnesení rady města je, že ten den bylo v Lipčicích minus 19 stupňů a že se vám mám omluvit za výpady proti městu. Já vám teda řeknu, najděte si v Klementínu, kolik bylo, tam bylo minus 1. Čili rozdíl mezi Klementínem, ale přece je minus 18 stupňů. Gratuluju. Pane kolego, já navrhuju, neřešme to podělně, protože já můžu taky mluvit půl hodiny a je to proto, nemůžete, že nemá to šoši. Mám, právě že mám. Veškerá pochybení jsou na vaší straně. Dobře, ale to není, že regulární prostředí, to jsou tvrzení proti tvrzení. Možná by měl běhnout ten soud. Možná by o tom mohlo být nějaký extra jednání. Protože já to budu dávat soudu, protože to co už máte. Já jsem se těšil na to líče. My taky, ale... Aha. My taky, ale musím říct teda, ať to teda zazní,
byl jsem přehlasován v tom, aby prostě ne, že bychom nehlasovali, aby jsme prostě řekli svoje argumenty a řekli, dobře, stáhneme to. Jo? Já jsem chtěl ten soud. Neproběhl. Přiznám se, že to bylo na popud můj, aby jsme žalbu, protože se jednalo o člena zastupitelstva a tohle, aby jsme žalbu stáhli a starostovi se to navrhoval a si uvolil, protože nechtěl pokračovat v tom odporu, já jsem říkal, že si to nevím. Ale už zastupitel. Vy jste zastupitel, pardon. A my musíme všichni na zájmu města, pokud vznikla škoda, musí se najít výjimky. Nemůžeme tady krýt 4 milionovou škodu. To si dobře uvědomte, tady prosím vás laskavě všichni. A to, že napíšete někam růžový obdělníček, že jste laskavě stáhli žalobu, po tom, co tam tady pan starosta furt roznáší voličicích o mě a panu Vavříkovi, nám moc nepomůže, že jsme někde urazili hasákem něco. Ano? Vy jste to řekl dokonce jednou osobně ještě na bývalém koupališti. Možná bys... Ale to bychom se dostali do osobní roviny, to já nechci. Možná... Já chci zásadně, aby se tady zastupitelstvo nějak dohodlo, co s tímhle tím hodlá rada dělat. Nebo bych poprosil, že já zastupitelstvo, jaký na to ty máš názor, protože tady jsem docela dobrý. Já už ten nové prostor nezajímá. Jo, to říkám za sebe jako zastupitel. Ale nás to zajímá, my jsme občani, to zajímá nás do toho způsobě. Vy jste vyhovali, že jste jedna v zájmu nezajímá. Nejste vy finanční výbor? Nechte ho prosím, pak máte slovo. Tady vyhrává, kdo víc křičí. Takže to není jednostranné. Tak opustujte, protože komunikace je jenom přes tři. Komunikace s městem není možná přes mail. A myslím si, že to nám podařilo, když se Já teda navrhuju, aby tento bod se stal nějakým příštím bodem na příštím zastupitelstvu a zároveň navrhuju, aby se to spojilo s obecnou problematikou pojištění majetku města, protože si myslím, že těchto problémů, pokud byl problém s tímto majetkem, tak těchto problémů, že se dá nalézt ještě více. Bod je tímto operativníku, zařeďte jej do záznamu, samozřejmě je to řešení a já ukončuji jednání zastupitelstva.